Svět kouzelníků a čarodějek je pochopitelně plný magických tvorů. Někteří jsou nebezpeční a jiní přátelští. Spousta z nich kouzelníkům slouží, jiní se je pokouší zahubit a další jimi pohrdají. S některými můžete mluvit, další lidskému jazyku nikdy neporozumí. Existují však i situace, kdy se lidská krev smísí s některým kouzelným tvorem a vznikne takzvaný kříženec. Toto slovo mi zní trochu hanlivě, ale nevím, jak lépe bych tuto věc nazval. K něčemu takovému může dojít historickým vývojem, nečekaným vztahem dvou ras, nebo v případě vlkodlaků nakažením touto nemocí. Buď jak buď, v dnešním díle Magické sedmičky se podíváme na postavy, které se v příběhu objevily, mluví lidským hlasem, ale nejsou čistokrevní kouzelníci, čarodějky nebo zkrátka lidé a mají v sobě krev a sílu nebo schopnost jiného tvora. Už teď vás jistě napadá hned několik postav, tak se dívejte dál, jestli se tu objeví všechny, které vám teď přišly na mysl. Jen pro upřesnění, do videa jsem se rozhodl započítat jak postavy, které mají prokazatelně předky z jiného než lidského rodu, tak i osoby, které jsou z velké části lidské, ale mají svůj vlastní historický vývoj a nejde tedy o jednorázovou anomálii, která se stává jen výjimečně. To se týká hned prvního bodu magické sedmičky, kterým je Firenze a kentauři. Jak už jsem zmínil, kentauři jsou samostatná rasa, velmi inteligentní a na lidech nezávislá. Nemůžeme ale popřít, že jde prostě o napůl člověka a napůl koně. A i když známe hned několik jmen z bradavického stáda, rozhodl jsem se tu zmínit především Firenzeho. Toho Harry potká už při své první návštěvě zapovezeného lesa. Už tady si všimne, že je kentaur Firenze trochu jiný než další, na které narazil. To byli Ronan a Bane. Firenze byl ochotný Harrymu pomoci a zachránit ho, zatímco pro jeho druhy to bylo narušení vůle nebes. Kentauři obecně jsou moudří a inteligentní, jejich zákony a styl života je ale úplně odlišný od lidského. Spoléhají hlavně na předpovědi z hvězd a planet a naším pokolením pohrdají. Proto také Firenzeho později odvrhli, když se dohodnul s Albusem Brumálem, že během působení Dolores Umbridgeové na škole čar a kouzel v Bradavicích nastoupí na post učitele jasnovidectví. Za tuto zradu jejich rodu se ho pokusili ostatní kentauři ukopat. Díky Hagridovu zásahu se jim to ale nepodařilo. Firenze do lesa později ale přeci jen mohl vrátit. Kentauři se totiž nakonec zúčastnili bitvy o Bradavice a připojili se k obráncům hradu, čímž vlastně všichni pomáhali kouzelníkům a to do té doby zatracovali. Profesor Kratiknot. O tomhle jste možná neslyšeli a vlastně ani mě by to bez doprovodných materiálů nenapadlo. Filius Kratiknot je částečně skřet a není tedy čistokrevný kouzelník. Není nikde specifikováno, jestli byl z této rasy někdo z jeho rodičů, nebo jestli se skřetí krev objevila v jeho rodu už v dřívějších generacích. Je ale evidentní, že byl vychováván jako kouzelník. Skřetům je totiž upírána hůlková magie, a tu zrovna Kratiknot ovládal velmi dobře. Skřetové ale také nejsou velmi sdílní v tom, jak dokáží vytvářet zbraně a jiné vynálezy, které kouzelníci zkrátka nedokáží napodobit. Ony celkově vztahy mezi lidskou rasou a skřety jsou trochu nahnuté, i když se dá říct, že nás tak trošku drží skřetové v hrsti, protože spravují veškerý majetek kouzelnického obyvatelstva v Británii. Filius Kratiknot, ředitel Havraspárské koleje, byl ale výjimečně schopný kouzelník, na druhou stranu o skřetích schopnostech zřejmě nevěděl nic, a tak se zdá, že kromě toho, že víme, jaká krev mu částečně kuluje v žilách, ho to nijak neovlivnilo, pokud tedy nepočítáme, jakého vzrůstu byl. Flair de la Cour. Krásná francouzka se objevila v Bradavicích na začátku 4. ročníku, když dorazila s výpravou z Krásnohůlek, aby usilovala o účast turnaji tří kouzelníků, do kterého ji ohnivý pohár nakonec vybral. Když se však v hradu objevila poprvé, její krása dokázala okouzlit nejednoho studenta a Ron v její přítomnosti totálně ztrácel hlavu a ani si pořádně neuvědomoval, co dělá. To vyústilo až v to, že ji později před zraky mnoha lidí pozval na vánoční ples. Když se probudil z tranzu, okamžitě se studem uprchnul. Harry mu ale později mohl vysvětlit, proč na něj čarokrásná Flair takto působí. Její babička totiž byla víla. Ty mají schopnost učarovat mužům, kteří se v jejich přítomnosti objeví. Pod krásnou slupkou se ale skrývají příšery schopné chrlit oheň. Pokud jsou však víly v klidu, jejich vzhled je snem každého muže. Flair tak po babičce podělila krásu, ale také vlas, který se skrýval v její hůlce. A později, i když ne hůlkou, dokázala učarovat jinému výslimu, a to Billovi. Remus Lupin, Fenrir Šedohřbet a vlkodlaci. Jak jsem zmiňoval, mezi křížence někteří obyvatelé světa čar a kouzel počítali i vlkodlaky, přestože jde v podstatě o onemocnění.
Pokud vás pokouše jiný vlkodlak, každý měsíc se za úplňku přeměníte na tohoto nebezpečného tvora. Neexistuje lék ani jiná ochrana, která by vás prokletí zbavila. Kouzelníci znají pouze lektvar, který musí postižený pít týden před předměnou, aby mu následně zachoval zdravý rozum, i když už je z něj krvelačné monstrum. Tímto onemocněním trpěl Remus Lupin, který se ve třetím díle stal profesorem v Bradavicích. On se ke svému onemocnění stavil čelem a snažil se mimo jiné o to, aby nikoho po své přeměně neohrozil. Jiný vlkodlak, známý z příběhu, se však choval opačně a velmi krutě. Fenrir Šedohřbet si vyloženě vytipovával oběti, často i děti, a na přeměnu čekal v blízkosti jejich domovů. Dokonce byl tak krvelačný, že byl schopný napadnout člověka i bez přeměny, což se stalo Billovi Weasleymu, kterému znetvořil obličej. Bohužel většina vlkodlaků tíhla spíše ke stylu životu Šedohřbeta, což bylo i proto, že ministerstvo zákony směřovalo proti křížencům a vlkodlaci byli téměř bez šance v hledání zaměstnání, proto žili na okraji společnosti a často živořili a přežívali jen díky pomoci jednotlivců, kteří s nimi soucítili. A není tedy divu, že se mohli celkem ochotně přidat k Lordu Voldemortovi. Irma Dugard. Jistě víte, že málo kdy svá videa zaměřují na sérii Fantastická zvířata a kde je najít. Občas si z nich ale vezmu kusou informaci a to je i tento případ. Ve druhém díle série se totiž objevila postava, která se nám do tohoto žebříčku skvěle hodí. Chůva Irma Dugard, která pracovala u rodiny Lestrangeových. To mi mimochodem příliš nesedí, jelikož to byla rodina hrdá na čistokrevný původ. No a že by zaměstnala osobu, která má mít předky z jiného druhu, mi moc nevychází. Ale čertovem. Irma Dugard měla být částečně z rodu domácích skřítků a kromě jejího nízkého vzrůstu a vzhledu se to na ní zřejmě nijak více neprojevilo. No, i když byla vlastně služebná, tak to celkem odpovídá. Každopádně to byla ona, kdo doprovázel Letu Lestrangeovou a jejího bratra Corvuse do Ameriky, kam cestovali lodí. Když se začala potápět, nezjistila ale, že Leta odnesla svého plačícího bratra a vyměnila ho za jiné, neplačící dítě, který měl být Credence Barebone. Právě proto Irmu dospělý Credence později navštívil a chtěl se něco dozvědět o svém původu. Irma však vůbec netušila, že došlo k výměně a do konce svého života věřila, že do Ameriky přivezla Corvuse. Při jejich setkání se však objevil Gunnar Grimson a Irmu na příkaz Grindelwalda zavraždil, takže Credencovi žádné další informace nestačila předat. Olympa Maxim. Ředitelka akademie v Krásnohůlkách byla velkého vzrůstu a upoutala zraky všech už v momentě, kdy dorazila do školy Čar a kouzel v Bradavicích. Asi nenáhodou to bylo pomocí obrovského kočáru, taženého abraxaskými koňmi. Především bradavickému klíčníkovi Šafáři a Hajnému v jedné osobě bylo jasné, že sdílí podobný původ. Prostě, že je Madame Maxim zpřízněna s obry. Když ji však s touto skutečností konfrontoval, Olympa zapírala, urazila se a Hagrida nechala stát osamoceného venku, kde probíhal jejich rozhovor. Jenže právě ten vyslechla Rita Holoubková, takže Madame Maxim mohla být ráda, že se později v novinách pod titulkem o poloobrech neobjevilo i její jméno. Nakonec se ale Olympa s Hagridem usmířila a potvrdila to, co všichni tušili, že má částečně obří krev, i když v jejím případě nevíme, jestli ji měl někdo z jejich rodičů nebo jiný předek z rodiny. Výpravu za obry absolvovala v létě společně s Hagridem a zůstala v kontaktu s ním i Fénixovým řádem. Rubeus Hagrid. Na závěre tu máme toho nejslavnějšího křížence, poloobra Hagrida. Každý, kdo Rubeuse potkal, musel tušit, že jeho vzrůst není nic, co by se kouzelníkům podobalo a později se právě kvůli jeho rozhovoru s Olympou Maxim a odposlouchávání Rity Holoubkové dostalo na povrch, že jeho matkou byla obrně Fridwulfa. Hagrid však po matce nezdědil nic, kromě velikosti a odolnosti vůči magii a povahou byl po otci, který byl laskavý a drobný kouzelník, kterého Hagrid už v mladém věku zvládnul zvednout a postavit na prádelník, když se hádali. Když se o Hagridovi začalo psát jako o nebezpečném obrovi, poděkovat za to mohl dennímu věžci. Stáhnul se poté do ústraní, dokud ho hlavní trojice společně s ředitelem Brumbálem nepřesvědčila, že má být vlastně na svůj původ hrdý a dokázat všem, že navzdory všeobecnému pohledu je dobrý člověk. A to tak vlastně celou dobu bylo. A ti, kdo Hagrida znali, věděli, že je laskavý, i když je napůl člověk. Svůj původ opravdu nezapřel a o rok později, když dorazil do kolonie obrů, zjistil, že se v ní nachází i jeho nevlastní bratr, kterého odvedl až do zapovězeného lesa do Bradavic. Jeho obří původ se mu hodil i později, když se ho skupinka zaměstnanců ministerstva pokoušela odvést z pozemků. Omračovací kouzla na něj ale nezabrala a nakonec uniknul i s tesákem bez zatčení.
No a svou sílu využil nesčetněkrát už v minulých letech, když třeba vláčel vánoční stromy do hradu, nebo později, když v bitvě o Bradavice mrštil o stěnu Voldenem McNairem, kterému se tak trochu pomstil za popravu Klofana, kterou měl původně vykonat. Tohle bylo 7 kříženců, nebo respektive 7 různých ras a variant, které jsme v příběhu viděli. Napadá vás ještě nějaká? Pokud ano, určitě to můžete napsat dolů do komentářů. Doufám, že se vám dnešní díl Magické sedmičky líbil a pokud ano, určitě nezapomeňte dát like a případně odběr tomuto kanálu, pokud ještě neodebíráte moje videa ze světa čar a kouzel. Pro dnešek už to bude všechno, já se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.